Dobrý den, vážení diváci. V předchozím magazínu ze Zlínského kraje jsme vám představili nejdůležitější události první poloviny roku 2013. Teď budeme pokračovat v jeho druhém pololetí. Velehradská pouť dostala letos punc výjimečnosti. Na svá bedra totiž bez váhání vzala gro oslav výročí příchodu věrozvěstů Cyrila a Metoděje na Velkou Moravu. Dvě proslulé postavy, jejichž odkaz už dlouhá staletí spojuje pravoslavnou a římskokatolickou církev, přišly v roce 863 na Velkou Moravu. Před papežem prosadili kázání v rodné řeči místních obyvatel, tedy ve staroslověnštině, a aby jim přiblížili písmo svaté, začali přepisovat Bibli. Filozof a jazykovědec Cyril vymyslel originální písmo Hlaholici. Skvělý organizátor Metoděj pak statečně hájil své dobré úmysly před papežem i německými kněžími a vyučoval a světil biskupy v centru Velké Moravy. I to si 4. a 5. července připomínali účastníci Dnů lidí dobré vůle na Velehradě. Ta pouť je tradiční, tak my navazujeme na tradiční programy a probíhá tady největší setkání vozíčkářů v Evropě ve spolupráci s maltéskou pomocí. Tady například jsou už od prvního, je tady asi několik stovek dobrovolníků, kteří jim pomáhají, přijeli vozíčkáři ze zahraničí a například jsou tady velmi zajímavé také výstava prací uvězněných, kteří připravili pro letošní jubileum sérii výtvoru nebo výrobku právě vztahujících se k svatému Cyrilovi Metoději. Vedle umění nabídli Dny lidí dobré vůle slavnostní mše, nejrůznější kurzy, semináře, workshopy i sportovní klání, které zaštiťoval orel. Důležitou součástí velehradské pouti je už léta také přepisování Bible. Jedinečnou atmosférou se navíc každý rok pyšní tradiční večerní koncert. Ten přinesl neopakovatelný zážitek a zároveň pomohl potřebným. Vyvrcholením oslav byla páteční dopolední slavnostní poutní mše svatá před bazilikou. Na Velehrad měl dorazit i papež. František ale za sebe vyslal důstojnou náhradu chorvatského kardinála Josipa Bozaniče. Potěšením pro mnohé věřící byl fakt, že papežský legát odsloužil celou mši v češtině a připomněl tak vazby slovanských národů. Slavnost k ukončení hospodářského roku byla kdysi neodmyslitelnou součástí kulturního života v obcích a městech. Dnes už se na oslavu sklizně v samotném závěru léta zapomíná. O obnovení této tradice se ale postaral Zlínský kraj, který po sklizni pšenice, ječmene a řepky ohlásil po vlně veder průměrné výnosy. Dožínky oživily dění v obilnici regionu, tedy v Kroměříži, před 7 lety. Postupně se z nich stal mezinárodní festival. Jednou z novinek byl sobotní gala program, který souvisel s nehmotným dědictvím UNESCO. My jsme vlastně začali přemýšlet, že ten gala program by měl představit to nejlepší, co v tom folkloru a world music existuje, a to je právě ten posvátný seznam nemateriálního dědictví UNESCO. Bohužel v naší republice známe jenom v zápisech ty 2 zápisy nebo 3 zápisy jízdu králu Verboň, ale už třeba nevíme, že Chorvati mají třeba 10 zápisů. Do Kroměříže tak letos v srpnu dorazili například hosté z Indonésie, Maroka, Slovinska nebo Litvy. Představili se i hudebníci Duša Fujary. Tento lidový nástroj je totiž také na seznamu UNESCO. Nejdůležitější částí dožínek ale zůstává dopolední program na Velkém náměstí, kde se předává dožínkový věnec nejvyššímu hospodáři Zlínského kraje. My bychom měli být hrdí taky na ty naše zemědělce a kupovat jejich produkty, abychom si nemysleli, že všechno dovezeme. Nedovezeme. Za chvilku nebude za co. A proto, prosím vás, važme si našich zemědělců za to, že jsou, a věřme, že taky najdou nástupce. V České republice by se totiž měl pěstovat dostatek výživných plodin, nejen těch technických. V rámci dožínek došlo i na předání prestižní značky regionální potravina Zlínského kraje. Mezi nejkvalitnější výrobky se zařadila čertovská klobáska z Otrokovic, acidofilní mléko Jahoda z Valašského Meziříčí nebo Talašovo kysané zelí z Tlumačova. Živo bylo i na nádvoří arcibiskupského zámku, kde se představili pekaři ze Zdounek, Přílep, Třebětic či Uherského Hradiště.
O 2 měsíce dřív mohli řidiči využívat hlavní část obchvatu Holešova. Na žádost zástupců města a ředitelství silnic Zlínského kraje po sdružení stavebních firem uvedlo do zkušebního provozu už 30. srpna. Důležité je zejména to, že vlastně na objížďce už nebude tolik vozidel, že ty silnice třetí třídy, které nejsou v dobré kondici, tak budou moci být opraveny ještě do zimy. Takže tím došlo teda dobrým počasím a dobrou prací zhotovitelů došlo k úspoře tady toho termínu. Jihovýchodní objízdná trasa spojila silnici vedoucí z Holešova do Bystřice pod Hostýnem s okružní křižovatkou u Martinic. Necelé 4 kilometry dlouhá cesta o 2 pruzích má uvolnit dopravu v centru města a v budoucnu zjednodušit příjezd do průmyslové zóny na okraji Holešova. Přes 291 milionů korun na stavbu obchvatu pokryly 3/4 evropské fondy. Na podzim pak silničáři začali s opravami objízdných tras. Tisíce lidí navštívili 5. října sídlo úřadu Zlínského kraje i nedávno otevřený Baťův institut. V rámci dne kraje tu pro ně byl připravený program od ranních hodin až do odpoledne. Plno bylo už před 10. na nádraží Zlín střed, kde návštěvníky vítal dechový orchestr mladých. Otevřený byl kinematovlak a všichni se těšili na příjezd soupravy tažené parní lokomotivou. Právě na trase Otrokovice Zlín Vizovice mohli lidé v minulém týdnu odevzdávat vysloužilé elektrospotřebiče. V rámci dne kraje se pak utečnilo losování výherců hmotných cen soutěže nazvané Jízda do stanice recyklace. Před bývalým mozkem Baťových závodů, tedy budovou 21, se konalo zase vyhlášení výsledků další soutěže, a to Perly Zlínska. Perla Zlínska je taková soutěž, kterou my podporujeme naše zemědělce a potravináře v tom, aby jsme oslovili naše občany jako potenciální konzumenty těchto potravin, aby si tyto potraviny kupovali. No a je to příležitost, aby je vlastně aspoň poprvé někteří ochutnali, aby si porovnali s tím, co se dá koupit v hypermarketech, že toto má vůni, chuť, že to má také samozřejmě výživnou hodnotu. Zatímco někteří lidé chutnali zdravé regionální produkty, jiní obdivovali zrekonstruované továrny, které slouží jako krajská galerie, knihovna a muzeum. Prohlédnout si je přišlo zhruba 3,5 tisíce lidí. Říjnový den kraje byl příležitostí pro všechny, kteří se chtěli podívat do jeho sídla, ale taky se seznámit se složkami integrovaného záchranného systému, užít si kulturní program, prohlédnout si práce lidových řemeslníků, projekty hejtmanství a dalších institucí nebo celou řadu výstav. Zajímavý program připravila i řada institucí mimo krajské město. V centru Uherského Hradiště na Masarykově náměstí v bývalé jezuitské koleji a současném Slováckém centru kultury a tradic se slavnostního otevření dočkala nová kavárna. Podobných míst, která nabízí příjemné posezení, je ve slovácké metropoli víc. Kafe 21 je ale výjimečné tím, že v něm obsluhují lidé s postižením. Za projektem podporovaným městem i Zlínským krajem stojí sociální služby Uherské Hradiště. V historických prostorách, kde Kafe 21 sídlí, se střídají 4 klientky s nízkou mírou podpory, které bydlí v jednom ze 3 domovů pro osoby se zdravotním postižením v obci Velehrad a plánují stěhování do chráněného bydlení v Uherském Hradišti. Prošli speciálním tréninkem a teď pracují za asistence profesionálních servírek. Úkolem naším je, že zeptáme se lidi, co si přejou, a dáme jim, co si přáli, když to ještě nebylo otevřené, jsme to zkoušeli a teď už jako dneska je to na ostrono. Neměla jste z toho trošku strach nebo těšíte se? Neměla jsem strach. Těšila jsem se. Transformace domovů pro lidi s mentálním a kombinovaným postižením jim zajistí téměř běžný život. Kromě bytů v Uherském Hradišti najdou přirozené zázemí také v domcích ve Starém městě. Práce v kavárně je pro ně velkou motivací a sociální služby plánují další projekty. Také sociálně terapeutická dílna pomůže lidi s postižením začlenit do společnosti. Kavárna Café 21 v bývalé jezuitské koleji je otevřená denně od 8 do 18 hodin a v létě bude lákat na příjemné posezení na nádvoří v sousedství kostela. Protialkoholní a protitoxikomanickou záchytnou stanici zřizuje ze zákona Zlínský kraj. Tamní radní proto jako každoročně jednali o uzavření smlouvy mezi krajem a kroměřížskou nemocnicí, která bude i v příštím roce provozovat záchytku 7 dní v týdnu 24 hodin denně. Došlo ale k jedné zásadní změně. V letošním roce byla suma za záchyt srovnatelná s cenami za přespání v nejluxusnějších hotelech. Řeč je totiž o částce 8455 korun.
Od roku 2014 ovšem budou lidé pod vlivem drog nebo alkoholu platit mnohem méně, a to 750 korun. K dramatickému snížení se kroměřížská nemocnice rozhodla proto, že je ze zákona povinná ošetřené osobě vystavit daňový doklad a odvádí 15% daň. Málo který nocležník přitom peníze zaplatil. Letos těch poctivých bylo pouze 13%. Radní Zlínského kraje pro oblast zdravotnictví Lubomír Nečas předpokládá, že snížením ceny bude mít zdravotnické zařízení větší šanci získat od klientů požadovanou částku a navíc se sníží výdaje na odvodu DPH. Cena ve výši 750 korun, kterou bude nemocnice nově vyžadovat, je srovnatelná s dalšími zařízeními v republice. Takový byl rok 2013 ve Zlínském kraji. Já vám přeji všechno nejlepší v roce 2014, ve kterém se s vámi také těším na viděnou.